Až přijde ten den a budou zpívat jen hezký a mladý, co si sami se sebou věděj rady. Tak začneme u Pajdy. Šiklo jsme. Vezmeme pana Richarda. Vezmeme Evičku. Láďuška. Dendulu. Haničku. Mílu. Ty tam. Zlatku, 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 do Alba, usměj se. Dobrý, dobrý, paráda. Teďko vemem ten zbytek, tak. Ani, usměj, s jablíčkem, Všichni se směje. Hele, každý my máme... My jsme na tom hůř tady češili. Jo, ale protože jsi blbej a neprolejzáš popelnice. Láďa prolejzá popelnice. Já nemůžu být, jak to chci, kdybych našel hovno, to musí švýcarský popelnice prolejzat. No ale my jsme tuhle jeli míštěm a nějaký chlap tam takhle padnul do popelnice a kapli. Hele, Láďa. A to dobrý. Ale já tady furt nenašel popelnice. Jo, koupili na prvou. Za dva ko... Jo, já mám jenom to. Tak prosím, to je ten pán, co za dva franky na, našel nebo koupil? Koupil. Tak to bylo nějaký kradený. Takže si jsi spoluviník, horký zboží. Protože si koupil horký zboží. Horký zboží. Za dva franky telefon. No. Ale kolik pak máš doma telefonu? Povídej. 17. No tohle to. To budeme muset nějakým způsobem řešit. Nerko, je blue. Blue. Já jsem taky udělal model. Láďo, ukaž mi to takhle, do kamery. No. Vem to, počkej, tam je i on, Láďa. Počkej, no, tady krásný, počkej, tu flačku dáme pryč. A čte si na mě se sebou? Jo. Počkej, já to vemu ještě do detailu. Krásný, no. Otoč to trošku. Jo. To jak se jmenuje ten pejsek? Kluto? Láďa se jmenuje. Hladík. Hladík je, co drží tu skleničku. A ten, co na tý, v té skleničce sere, to je plutík. Tak. To je moje nebo tvoje? Ne. Až přijde ten den.